Měřením. Během dne ubývání oblačnosti a slábnutí srážek. Odpolední teploty slabě pod nulou. Severní až severovýchodní vítr 7 až 10 metrů za sekundu, zpočátku v nárazech kolem 15 metrů za sekundu, bude během dne slábnout. Předpověď pro Slovenskou socialistickou republiku, většinou oblačno, místy sněhové přehánky, odpolední teploty minus 3 stupně až plus 1, severní vítr 5 až 9 metrů za sekundu. Na horách kolem 12 metrů za sekundu. A dvě důležitá hlášení pro naše energetiky. Dnešní situace v dodávce plynu. Pro odběr zemního plynu i svíti plynu platí odběrový stupeň číslo 3 a otopová křivka číslo 2. Hlášení o situaci v dodávce elektrické energie na čtvrtek 1. prosince. Regulační stupeň číslo 6 platí po celých 24 hodin. Hezké ráno, úspěšný den, je 6 hodin. Ozve se nám, ozve nás do lidí. Krásně je v Tatrách, tam hore vysoko na skalách, na kosodrevinách a stráňách, hlbokých tichých dolinách.